Asi byl někdo jiný, zase dělal. Tak Karli, lezeš taky? Karlička se dívej, hele, jak Martička umí lez bez lana, dívej. A ještě kulka. Vidí se, jaký to jde perfektně. Tak se, Marti, jak to šlo? První pocity? Jsi to docela zarychaná na to, že jsi tam tak vysela. Je to hodně náročné. Jak to teď budu natáčet a teď to zkus. No, schválně. To jenom na obalu. Tak na tom magnéziu, na tom telefonu. Tak zkus teďka ještě Marti rozbije pokus, ale fakt to je perfektně. Čau, Marti. Čau. Běž dál, trochu běž dál. Dost, aha.